jak fouká, tak týpek tam zajel a je tam úplně pohřbený a fouká. Však vidíte, jak fouká, to je extrém. Kamo, náhodou, za ty peníze. A trošku jsem to podřel. Ty mi nejsme asi schopni ty mluvit. Neuvidíš zlaté prase, vole. No, to nemusíš. A svíčky, ty mají obal. Skáč, ty dinosaure. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu a jak můžeš vidět, venku je pěkná zima a já musím udělat věc, kterou jsem zanedbal hned ze startu tohohle weekly a to je... Miunko, ahoj! Ahoj! A to je ta, že Mercedes je pořád na letních, takže ho musíme dostat ven, převést ho tady kousek na garáž a přezout ho na zimní gumy. Nevím, jak ho s tam dostaneme. Každopádně, Lexus má takový menší facelift tady vepředu a tady vzadu, ale jinak je to fajn auto, tady ještě taky, no, nevadí, jdem se zkusit nějak dostat do toho auta a musíme ho dostat z téhle hromady sněhu, jinak letos najebalo úplně extrémně moc sněhu, není tu krásně, vesnice life. Jo. Jinak, kdo z vás chodí v zimních botech a kdo ne? Já moc zimní boty nepreferuju, jenom výjimečně. Ty kráso. OK, tady je okno. Dobře. Každopádně jsem mega zvědavý na drift mod na sněhu, takže to musíme vyhrabat, přezout a jít vyzkoušet. Na mě úplně vrstva ledu, hej. Si připadám jak archeolog. Vůbec tady není sníh až po prach toho auta. Samozřejmě noče má nastavenou sedačku na sebe. Takže si to ani nevlezu, ty vole. Tak, necháme ho pořádně zahřát. Jinak Mercedes má takovou kontrolku tady a ona ukazuje, kdy to auto je vůbec připravené k jízdě, kdy je jako zahřáte. Což je super. Má to samozřejmě zvedle otáčky trošku a ten proces toho zahřívání tam je podle mě tak třeba 3-4 minutky, něco takového. Asi takhle vypadá momentálně to auto. No nic, necháme ho pořádně zahřát, zatopit, sundáme z toho všechny sníh nějak opatrně, žádným koštětem a ničím podobným. A půjdeme to přezout. Čus, dlouho jsem se ti nehlásil, ale dneska je pondělí. Je pondělí, že? Je pondělí. Je pondělí a my jsme měli toho o víkendu zase úplně mrdu. Měli jsme dva mejdany, stavili jsme stage a bylo to strašně moc. Ale já jsem teďka v Ostravě, přímo v OC Karolina. A jsem tady s Nekrosem, čus Nekrosi. Právě jsme pro vás točili video pozvánku a upoutávku, protože já už jsem mluvil v minulém weekly vlogu o tom, že chystá se nějaký projekt s rádiem. Je to Radio Fresh, bude mít přímo tady v OC Karolina studio. Tady OC se bude vysílat, tady to je prosklené a tady budou chodit lidi a bude to mega cool. Bude to na frekvenci 103,6, 24.12. se startuje, že? V kolik hodin? V 8, myslím. V 8? Jo, jo, 8. No a to nejpodstatnější je, že my jsme si s Nekrosem vymysleli vlastní pořvat. Pořvat. Budeme vlastní pořvávat. Pořvávat. Budeme. Přesně tak. A to se ale vlastně sedí. Ne, chystáme si vlastní pořad, budeme ho mít co 14 dní, tak. Každé úterý. Ano. Ještě nevíme, jestli studi nebo lichý týden, to budeme za chvilku vědět. Ano. Samozřejmě bude se jmenovat Urban Extreme, to znamená, můžeš čekat všechno extrémního, yes. Protože tohle je extrémní kluk a já jsem v podstatě taky extrémní. Přesně jo. Tak. Budeme dělat rozhovory s drifterama, s skaterama, s BMXařima, se snowboardiakama, prostě úplně s kýmkoliv. Klidně můžete rovnou do weekly vlogu tady do komentářů psát, koho byste chtěli slyšet v rozhovoru tady na Fresh Radio. Nebude to jenom o tom, že to bude stanice, budeme s Nekrosem dělat i nějaké nahrávky z toho, budeme videjka, streamovat všem. A spoustu dalších věcí. To radio totiž v tuhle chvíli bude primárně Ostravsko, že? Ano. A uvidíme, jestli se bude rozšířovat dál, ale nicméně všichni máme data v telefonech, všichni už máme platformy, na kterých fungujeme, ať je to Twitch, YouTube, Instagram, TikTok a spousta dalších věcí. A my budeme na spoustě z nich aktivní, takže rozhodně ti nic neuteče, ba naopak nás uvidíš i live a bude to stát za to, takže se máte na co těšit. Čekal jsem, že to je větší teda upřímně, ale asi se to tu vleze, že? Ty jsi říkal, že ten stůl bude taková bublina velká. On by měl být tady vlastně,
takhle, aha, by měl být DJský. OK. Jako vůbec, kamo, ale je to husté. Mě když vlastně za mnou kluci přišli a řekli mi, bude studio v Karolíně a bude prosklené. Říkám, to je cool, že to není zašité někde v nějakém baráku, prostě schované, ale budeš tady prostě fresh, budeš tady otevřený lidem, prostě tady budou chodit lidi. My už pro vás s Nekrosem chystáme nějaké šmakočinky, které si myslím, že budou docela šílené. A bude to boží, já se na to mega těším. Hlavně to bude nová zkušenost, protože já jsem v rádiu tvé nikdy nevysílal, krom toho, že jsem sem tam za váma jezdil do pořadu jako host a pokecali jsme, tak mě bude muset naučit prostě všechno to ovládání a všechny ty věci. Ale to jako. Jak to je s ženou prostě, to přijde nebo ne. Jo, tak já si myslím, že to zmáknem. Každopádně teď tady vidíte prázdné studio, já si myslím, že další weekly vlog už bude tak, že toto bude úplně naplněné, protože ty jsi říkal, že už tu budete dávat ty stoly, že? Ve středu? Ve středu. OK. Takže ve středu už to tady bude vybavené, začne se všechno chystat a máte se na co těšit. Hej, jakože co se děje za extrém? Já jsem na čeladne. A tady tak brutálně fouká, že tam vzadu to asi nepůjde vidět, ale vzadu jsou všude jenom sirény. Všechno tam stojí, tak se říká, že to objedu tady kolem baráku. A jak fouká, tak týpek tam zajel a je tam úplně pohřbený a fouká, však vidíte, jak fouká, to je extrém. No, musíme vycouvat zpátky a budeme tam muset nějak oběd. Tyjo, to je masakr, to je fakt masakr. To je aj zelený, tamy. Jakože on je má zelený proužek. Máme dneska úklidový den. Teď tady máme regály, jsme včera stavili s Mariankem. Hej, tyhle jsou super. Nevím, kde je krabice, ale hodím vám odkaz do popisku. A mají dobře vychytaný ten systém. Mají dobře vychytaný ten systém. A jsou megabitelné. A ještě jsou rohové, takže úplně top. Dobré to je. A hlavně ten systém je tak, že on nebude vypadávat, protože on je z vrchu, víš? Tady ty příčky. To je super úplně. A teďka jdeme tady do tohle totálního bordelu, který tady máme, tady musíme uklidit a tady to jsou druhé regály. Ty jsou poměrce na výkon úplně super, protože stojí, teď nechci kecat, ale zdá se mi, že 1000 korun nebo 1300. A ty jsou taky fajn, hlavně jsou větší, o dost. No ale my jdeme teďka najít věci, co odkládáme pro děcka z dětského domova na Míčině, protože tam zítra jedem. Takže jdem teďka nahrávat celou krabici věcí a tím to zítra můžeme dát. Něco bereme tady, něco máme ještě na baráku vedle. Je to pravda. Tady to jdem nachystat, protože zítra tam spolu všichni vyrážíme. Co? Lezou ti uši. Počkejte, Han umí hýbat ušima. A krabici máme pro děcka nachystanou. Ještě budeme brát vedle, plus budeme brát ještě přívěšky, které nám dneska došly. Takové. Tada. Tak ty tam budeme dávat taky. A teď jedem zbalit na náměstí věci, protože tam máme takovou zónu postavenou vánoční. A potom jsem se chtěl jít projet, ale Han se jít projet nechce. Jak jsem tady ve spolek. Lexus ve škarpě. Pachota, ale ty to tam hodil. Jo, to jsem dostal od Hana. Han byl v Polsku na trhách. Super chlopak. Začínám toto mít plné ty regály. Oh, rukavice. Dobré. Dlouho jsme nebyli na garáži. Co se tady děje? No, musíme tady udělat vánoční úklid každopádně. Ale to víme už. Nevím, kde je Han, to asi není. Jsi tu? Co tam hledáš? Koukám na tu redukci. Han totiž napsal Ježíškovi o turbo do 14. A už ho dostal předčasně. Jsi si vybral takovou barvu, Hane, jo? No toho turba. Tak víš, takové barvičky vole lépe tlačí. Jo? No. To bude vystlačit, jako i to takové tlačí takové turbo. No nic, já jsem říkal, že bychom to měli udělat vánoční úklid. Že jsem říkal, že bychom to měli udělat vánoční úklid. Naprosto je tu bordel. Každopádně, hír je hydra z Race Shopu, které jsem jednal kámošovi, za chvilku si ukážem proč.
Tohle je úplně ta nejlevnější, co je. Není špatná, ale musíte sobě na tu větší délku. Ať už kvůli páce a vůbec kvůli tomu, jak se s tím dobře funguje. Takže tuhle si můžete najít na dešlo, protože tam tři velikosti, tohle je ta střední. Potom je tu volant, ten je z nové kolekce, kluci ho mají zpevněný, je mnohem silnější než všechny takové ty, co kupujete. A potom tu máme co? Nábu na volant a rejdy vlastně, že? A ty už má venku? Vůbec nevím. Nevíš, jdem to zkontrolovat. Co se tady děje? Protože tu máme nový grus na zimu. Ojojoj, oj, tady to klouže. Ojojojojoj. Oj, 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 oj. Dar? Co tam máš? To není vidět, že? Je to kombík. Je to zimní grus. Ale v celkem dobrém stavu, je vyvařený. F! Není vyvařený, ale Prahy jsou, ne? Aha, tu je to porantané, že? Kamo, náhodou, za ty peníze. Je to dobré. Vagon mafia. Takže si dneska jdeš projet? Takže dneska máme středu. Já úplně dneska už nebudu pracovat, protože dneska máme takový den, kdy chci poděkovat všem, co s námi spolupracují, zajet za něma. Jedeme za dětskama v Novém Jičíně, zkusíme stihnout i motýle v Kopřivnici. A já jsem pro holky, co vlastně tisknou všechny věci, tak jsem jim nakoupil každý takový balíček, mají tam medík, protože vlastně Hanovi rodiče jsou medaři, tak jsem udělal takovou etiketu a koupil jsem od nich medíky pro holky a ještě nějaké oříšky a nějaké drobnosti, jdeme to teďka předat a jdeme si nějak chvilku pokecat, nejenom pracovně, ale i tak jako normálně pohodově. A jo, já jsem vám na Instagramu vydal video, má pár minut, takže pokud budete chtít, klidně na to koukněte. Je tam i poděkování vám všem, protože je husté, jak ten projekt od roku 2017 prostě vyrostl a jak funguje a jak už se teď posouvá za hranice a je to husté prostě. A já jsem k tomu nahrál takové krátké videjko na Instagram, Mko určitě hodí tady odkaz do popisku, takže pokud budete mít pár minut, pak se na to koukněte. A já teďka utíkám za holkama nahoru, jim předat dárky. Tak, podávám update. Sedíme tady jako tři sardinky v autě. A vyrážíme do dětského domova na Novičíně. Máme trošku zpoždění, už jsme volali, ale tak myslím, že na to už jsme trošku zvykli, že přijde vždycky trošku později. O kousek jenom. A máme všechno naložené, Norťanu nabalila věci všechny. A my jsme včera zahrano nabalili ještě věci na skladě. Máme dvě obrovské krabice a máme nachystané i penízky pro děcka z tréninku a z prodeje na e-shopu a ze všech věcí. Já jsem k tomu nahrál video, potom se ještě koukněte na Instagramu, jak jsem říkal. A jedeme. Ještě koudy kupe sladkosti. Takže jsme bohužel spoštění prostě. Ale jedeme. Vstříc dobrodružství. Tady tomu se být jinak zafujáme, hej. Vidíš, že až přes ty svodidla. Aha, když to byl extrém, tak tady to bude úplně hardcore podle mě. A co to je prostě trať vlaková? No. Takže jezdíte opatrně. Tady se teďka řeší obstříkávání lidí po cestě. Teda Han to řeší. A mě furt neřeší. Han furt. Hej, je tam, obstříkni ho, jo! Neobstříkli jsme nikoho, ale Haník říká, že jedno obstříkl. Já jsem kamo, počkej, vlastně, obstříkl. Proč? Hej, počkej, já si uvědomu, že já jsem kdysi taky někoho obstříkl? Jednoho pana jsem obstříkl a bylo to nechtíc, ale byla to kaluž a já jsem si neuvědomil, že gravitace funguje. A ne, já jsem jel a já jsem projel a úplně jsem ho obcákl celého, tak jsem to zastavil. Celého, jo, ne na popíkaní. Mm. Já co s tím gravitace společná? Gravitace má to, že prostě ta voda neletí do nahoru, ale letí do půlku a dolů. No prostě jsem ho obstříkl, tak jsem se mluvil, ale já jsem zastavil a mluvil se. No ale Han říkal, že obstřík jednou někoho a karma mu to vrátila hned zpátky. Koho si obstříkl? Nevím, někoho prostě, jenom se šel po cestě, bo to bylo úplně krásné, kaluž prostě úplně se, celá situace prostě vznikla úplně nádherně a prostě jsem to musel udělat, tak jsem to udělal.
dělal a na druhý den se mi to vrátilo. Jo, jak? Dostal jsem míčem do hlavy na zápase. Takže jsem se nezvedl. Až tak? Ne. Jo, jako chvilku to trvalo. Ale rozsvítilo se ti. No, jasné. Dobré. Je tady někdo zděl popoli, kam? My jsme mě taťku vyhecovali, že on je sráč hrozně. Nechce. Musíme ho nahecovat pořádně. Počkej, on není sráč. Je, on je sráč. On se mnou jezdil po poli. No, s náma nechtěl včera, vůbec. Se mnou jezdil po poli, když jsme jeli z toho náměstí i z toho Brusláku. Tak to machroval, protože byl ženskou autě. S náma opět, ne, já nejedu. Ne. Víš, kolik to stojí všechno? Ne, se mnou říkal, jedeme na pole. Já, tak se mnou ne. A dělal takhle, jo, takhle dělal. S náma nechtěl, on dělal ofuky, že? Jo. Hrozné. Ne, já si dám asi buď pakčo, nebo ne, já si dám bumbu nebo a suši a polívku. Taky pakčo, to je jiný to. To mám samé být nám zkazelenina totiž, víš. Top. Chci to zabít do výkly. Čím my se točíme? Aha, a co říkáte? Byli jsme v dětském domově. Bylo to fajn, akorát jsme z toho zapomněli, víš tě, jakože víš, že... No jasně, tak protože dáváš tu energii, no. Ale je to fajn, jako, ale děti prostě si, jakože, já to chápu. Si berou prostě jakoby tu energii. Já jsem to vždycky takový úplně vyplý. Ale myslím si, že je skvěle. Čtu? Jo, ty to umíš? Jo. Houby. Mají tam houby? Houby. Ty my nejsme asi schopni teď mluvit. Máme hlad. Papa. Já řešíme tady teďka jednu situaci, že Nelče je nevyspana. Lásko, proč bys měla být nevyspana jako? Já jsem tě zbudil na 10 minut, 5 minut. Co se stalo? Jako stalo se to, že jsem nechal klíče za dveřma a odešel jsem na kancel. A musel jsem budit Nelču. Ale konečně jsem neťukal do okna kamínkama, ale kuličkama. Jenomže jde o to, že sněhovýma koulema. A navíc si to řekl špatně, protože byla jedna. Tak to je 15 minut už. Já jsem říkal půl nebo tři čtvrtě. Byla jedna, jenomže já jsem 6 stávala. No tak. Jsem spát asi o půl jedna. Ale to je nejlepší se probudit v noci a mít jakoby takový refresh ještě. Ale já jsem byla už tak na sebe naštvaná, až jdu spát pozdě. To mě ještě zbudilo. Nic o tom nevím. Já jsem se takhle leko lekla, že pak mi bušilo srdce a nemohla jsem další půl hodinu. Já jsem tajně doufal, že jsou klíče v Mercedesu ještě. A tak jsem se samozřejmě přes apku mohl otevřít, že? Já jsem se tam díval. Já jsem to věděla večer, že to bude peklo. Když jsem viděla ten cudaný klíč na tom stole a... Tak pardon. Pak tam ale nebyl, takže... Nevadí, to se stane. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska je čtvrtek a... začínáme megatací. Protože škoda. Dneska máme finální party na náměstí. Kluci už tam měli stavět a musím teďka najíst. Budeme taky stavět. A jdem se paště zahrnout do garáže, co tam kutí, protože se mi zdá, že dneska dává dokupy Lexuse, protože je trošku rozbitý. A tak se na to koukneme. Takže jedem na garáž. Asi mám problém. Do prdele, jsem jel do garáže. A tady stojí od kamoše auto, já jsem to tady tak říznul trošku. A na tom sněhu mi to trošku ujelo. Co budu dělat? Doufám, že to od toho máme klíče. Pevně v to doufám. Aha, tady jede koledy, nebo co to je? Aha! Znamená elegantně, jako na jedu vězdu. No chtěl jsem jako tak krásně... Uí. A to udělalo... Uí. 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 Doufám, že to máme klíče, no. A to je odemčené, nebo není? Není, že vlastně? A počkej, on tu nemůžou být klíče. Včera jezdil. Ajta krajta. No tak to nevím, co budeme dělat. A tak když to potlačíme trochu, tak to možná půjde, ne? Co myslíš? Jako nic moc se nestane asi, ale život. Tak tlačíš nebo přidáváš? Tlačíš? Tak jo, tak jdeme na to.
my padáme ještě víc do toho auta. Jak můžu zapadnout prostě před garáží na 5 cm hledu. Jako já vím proč, ale... Jsme venku! Nic není podřené, doufám. A tak jakože, i kdyby, tak to byla lišta, že? I kdyby, tak to byla lišta. Čau Hana, jdeme na oběd? Jak se neme dívá, ne? A trošku jsem to podřel. A dodavka? Dobré. Nic se nestalo. Prostě břečka, no. Jako ty gumy nejsou úplně tip-top. Vzorek tam sice je, ale... Ale. Ale. Hlavně, že ty vole na Winterpekači mám kostky, které jsou nesmrtelné. A na dodavce mám tam také kola. Ale já fakt mám úplně nové, no. Jenom se mi tam nedal. Komu nadáváš? Co se tady děje? Ori! Dodělávám ten salát, co jsi teďka užral. Neužral jsem. Jo, užral. Už máš druhou misku. Je, promiň, Odušku. Už máš druhou misku, já musím dodělat, protože mi nezbyde. Co to dělá se to? Jak se to? No, musíš uvařené brambory oloupat a potom to tady tím děláš kostičky. Ukaž. Dáš tam zeleninu a tak. A já to musím dodělat, protože jsi užral. Ne. A nevyšlo. Ty jsi taky užrala. Já jsem na jednu šičku. To je všechno. Na shledanou. Okay. Proč tam je takový lábor, lasko? Se mi to v tom dobře mícha. Jo, protože to nezvydrží ani do toho. Protože ty to zase ještě budeš užírat no, do půlnoci. No určitě. Zase jako je to pravda. Mio, čau. Jo, oni tady číhají, ne? Tady strategicky uprostřed koš. A pak tady číhají, i když něco spadne. Nemají vodu. Musíme najít vodu. Stromek. Hej, já jsem musel uříznout stromek letos, tak. Protože byl moc dlouhý, on byl dost dupe. Vysoký jalovec. A on tady segru. Dár? Tu je bordel. No, prostě začaly klasické Vánoce. Ležíme a žerem. Hej, tyčinky. Hej, nevím, co to je. Salá samozřejmě. Hej, ty jsi mi užrala. A hej. Kyselé pásky. Ale už to není to, co to bývalo. Bývalo lepší. Ale jsou dobré i tak. O, jak to voní. No, a tak tady prostě zevlíme. A říkal jsem si, že se odpočinu o Vánocích, že to bude fajn, ale už asi před hodinou jsem říkal, že už mi to nebaví, že bych šel něco dělat. Tak uvažujem, co budeme dělat. Mohli jsme jít jezdit autem, segra. Můžem si připomenout tvoji jízdu s imprezou. Hej, my jsme byli se segrou jezdit a segra jela a já jsem měl imprezu, kdysi to byl kombík a tam bylo tažné a to byly tlumiče zadní úplně v hajzlu a segra jela a jak jsou svodidla profilované, tak ona se nemé zasekla koulí, takhle koulí se zasekla za ty svodidla a my jsme nemohli vyjet, že? To tam bylo úplně mrtě dlouho. No a my jsme skakali po kufru, aby to povolilo. No nakonec to povolilo, no ale prostě no mě to tažně zapadlo za ty svodidla, to byl úplně totální dojeb. Ty svodidla povolili, ale ne? Ne, oni skakali po tom kufru, jak tam přijeli ti ostatní. A to se vyhaklo, ale trvalo to chvilku, no. A pak to zahodila do škarpy, ještě to si pamatuju. Ne, nikdy. Jo, zahodila. Tomu nevěřím. To má cegra po mně. Fakt? Mohl bych si zase někdy pořídit imprezu, to bylo dobré. A ty jsi dělal první jízdu, já jsem říkal opatrně, nemyslím. No, nějak tak to bylo. Myslím, že jsi to říkal. Myslím, že jsem to říkal. Myslím, že jsem tě ale neposlouchal. No, takže tak no, takže tady zevlíme a já se nudím už, jak svině. Asi to nevydržím. Ale budu muset chvilku, za to slíbil doma. Takže máme, co je dneska za den? Pátek? Sobota. Máme sobotu, štědrý den. A my jsme tradičně vyrazili nakupovat dárky. Dneska nejsem sám, protože to se mnou ajtačka a segra. Ahoj. A někde tu ještě Han. Kde jsou kluci?
Počkej, oni si do DM-ka myslím. Kde je DM-ko? Počkej, jdu pro tu svíčku. To je jistý. Ne, to zvládnem. Hej, základ je, všecko koupa 24. Za prvé se zašijete z baraku a za druhé tu nikdo není. Takže jdem pro svíčku a pak budeme pokračovat. Základ je... Mít. Už to máte nakoupené? No. Fakt? Ty už máš? A co máte? Svíčky. My tež. Nevím, kde, tady. Paralén máš pro koho? Paralén? To mám pro sebe. A ještě mám myš, boty a tež jako. Takže máš všecko. Jsi koupil to? To musí, do novin musíš zabalit. Fakt, si aj počteš teď. No to je fakt. No tak co, tak asi jdem, ne? Budeme to hodně na parku. Kdyby si něco dobrého. Co jdem se pán ty džiny, nebo ne? No něco dobrého bych si dal taky. Tak jdem, a tak kam jdem? Neuvidíš zlaté prase, vole. No to nemusíš. Já už taky ne vlastně, já jsem měl jedno snídání. Já jsem to měl snídání. Tak jdem na nějaké dobré to jídlo tam? Tak, máme nakoupeno. Všichni zdatně. A jsme z toho strašně unavení všichni. Hane, taky jsi z toho tak vyčerpaný? Je to náročné, že? Je to velmi náročné. A proto musíme jít teďka do Mekače si dát něco dobrého. Tak my parkujeme tam. Tak se sedeme u Mekače. Letos je tu víc lidí než klasicky. Ne, pěšky? To je daleko. Jo. Musíš si vědět jednu věc, vole. To není, že tam jenom dojdeš, ty musíš jít zpátky, vole. Aha, to ti nedošlo, že? To ti nedošlo vůbec, vole. Hlavně nevím, je prasátko. No to už, já jsem měl vaječinu ráno. Ne, já jsem nevím nic. Ne? To já budu snídat u McDonalda. Luxus. To nedám. Moje oblíbené POV. Momentálně ho máte. Stašek. Tak, tady mám čas svoji balící místnost. My to nebudeme přehánět samozřejmě. Musíme to nějak takticky rychle zabalit. Takže. Tohle už je zabalené. Oj, už to není zabalené. Zabalené. Tohle balit nebudem, to je zabalené. Jsem letos nakupal takticky. Tak, to má taťka, tak jsem mu to zabalil právě. To nevím, dokupoval, ale když to zabalím. Jo, ne, vlastně to byl dárek. To byl dárek tomu. Klid na mobil. Aspirin, to asi nebude na balení. Ještě tu je sklo, že? Jo. Tady jsou kabely. To jsou mrtě husté kabely. Sice asi nebudou moc dlouho fungovat, ale jsou husté, ty nabalíme. A svíčky, ty mají obal. Dobré, žije. Tak to bylo těsné. Jo, tu mám ještě pro Nelču. Měšku k počítači. To mám pro Nelču, tam pro Segru, to je pro mamku. To je pro Relču a pro Segru a pro taťku mám speciální dárek. Možná uvidíte. Mám rýmu jak svině. Tady jdem balit? Ale u mě všichni poznají, odkud ty dárky jsou, protože já to prostě balím. Tak aby to všechno prostě poznat. Dobré, chci. Že nevím, co je pro koho ještě přesně, takže to rozdělím, až to rozbalí. No nic, tak jdem zpátky dolů, protože Jelča vytáhla takovou hru, co jsem měl, co jsem dostal dva roky zpátky, myslím. Vánoční dárek, který byl ještě v obalu. Luxus. Já si ho šetřím totiž, víš? Chtěl si dostat karty a teď se mi vybalila po roce. Mě vytáhli ty dva žolíky černé. Tady jsou. No, já jsem je totiž měl na to. Já jsem si je šetřil, aby jsme si něco nestalo. Ono by se zašpinili, já jsem mám špinavé ruce, oni jsou bílé, víš? Taká kecalína. Podívej se, teď jsem to vybalila z obalu. Ale Nelča mi koupila takovou retro hru. Před dvouma rokama a hrali jednou. Ale hrál jsem jí, to je základ. Jednou. Ale hrál. Jsou tam takové ty, to si možná spousta z vás nebude pamatovat, tam jsou takové ty old school hry úplně. Já to zapnu a ukážu vám to. Prostě a jednoduše. No počkej, to chci říct, počkej. Už to víte sice, to nevadí. V téhle krabičce, když si to bylo velké, jo, teďka už je to tak maličké. A když si to konzole byla takhle velká prostě. A tam je 620 her a vy si je volíte podle čísílek. Tanky, Mortal Kombat, Contra. Tanky? Hej, tanky jsme hrali non-stop.
Non-stop jsme hráli tanky. Ninja jsme hráli taky. A Kontra tam je, jo? A Robocop? Je tam Kontra 1, Kontra 2, Robocop 1. Ty vole, husté! Nevěděl, že? A přitom to máš už 2 celé roky. Věděl jsem to, Lásku, samozřejmě jsem, to pro... jsem ty hry 5x prodal všechny. A dost. 2 hours later. Hej, to je husté, to prostě pohledat to, jak jsem měl rům, nedá se na to. 3 hours later. Co se děláš? Ne, já ne, ne, ne! 5 hours later. Vidíš to? Zasležím. Že to je jako Super Mario. 10-2, to už asi nedoženeš. No masičkem, aby to spopala. Husté, že? Ryba s bramborovým salátem pro psy. Mě vyberu. No, tam jsou brambory, mrkev, ryba. Dáš si teď? Ne, tak jdeme. My se díváme, co mají pejsci. To je super. Hele, tady opět kus ryby. Vy. Tak jdem papat. Jdem papat, holčičky. Jdem papat. Jo. Víte, je to kamera? Je. Hej, sám tomu nevěřím, ale jeli jsme nahory se Segrou a přidal se k nám taťka a my jsme nebyli společně na snowboardu, tak doufám si říct, tak 9 let něco takového, myslím si, protože prostě taťka nejezdil moc a my jsme taky přestali jezdit a dneska jsme se hecli a jeli jsme teda na Sachovku jenom, tam je taťka a tam je Segra a jdeme si zajezdit, takže no, že jsme to nezapomněli, všichni jsme našli věci, chvilku nám to trvalo teda, protože jsme všichni všechno různě poschávané za ty roky, ale jdeme jezdit, jsem na to sám zvědavý. A jinak nostalgicky jsme vyrazili na Sachovku, protože jsme byli malí, tak jsme tady jezdili úplně furt s našima, furt. Tak teďka říká, že půjdeme na Sachovku. Není to nějaký velký svah, ale když se to tady vedlo prostě se tak rodině, bylo to strašně fajn. A je to takové, já nevím, jestli to je modrá, něco takového. A je to docela dlouhé, je to fajn. Takže jsme vyrazili tady, tam jsme vždycky stavili skokánek vzadu, jezdili jsme tady na ty poměry, vždycky jsme vystoupili tam a skakali jsme do takového žlabu tam dolů. Jo, to byly časy. Akorát mě mrzí, že je tu strašně málo lidí. Já asi se nikomu moc nechce jezdit, nebo nevím. Je teplíčko, je teda technický sníh samozřejmě, ale za mě paráda. Hlavně to zázemí tady je to super, prostě ten výhled a všecko. Ty jsi to nezapomněl! Hej, Segra! Taťka to vzal po druhé jízdě. Pro mě nejde povolit to Vásko, tak si ho povolil a říkám, a proč ho povolíš? Já si musím dát pauzu, počkám vás tady. Říkám, tak nikam nejezdí. Ne, já tady počkám. Tak jedem. Hej, co je, hochu? Jo. Jsi, on jízdu se zapínal vazání, víš? Je, ty už jedeš ten systém jak v Rakousku, jo? To bylo, jak to bylo? 2 jízdy, 1 panák? 2 jízdy, 1 guláš. Aha, tak jedem. A ty jsi v pohodě, Segra, ne? Jo, dobrý. Teďka bude scénář až večer. Ne, jsem v pohodě. Důležitě nepřepálit začátek. Jo. Ale je to tak? Je, no. Hej, my jsme přijeli k našim. A taťka seděl na tom, na křesle a vůbec se mu nechtělo. A my jsme ho vytáhli na nasprosto. A tak dobré, ne? Aspoň se hýbeš. Jo. Musíš vyjezdit salát. Jako jak hýbu? Jako že si jedu dolů? To je hýbaní. Je? Jo. Jedem. Skáč ty dinosaure. Tak jak jede?
Tak, máme doježděno. Jak jste si užili ježdění? Kolikrát jsme to sejeli? Tak 9krát, 8krát? Myslíš, že víckrát? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Ale říkali jsme si, že v nejlepším je třeba přestat. A jsem jak rád, že jsme jeli, ale. Jedeš na mana ráno? Jako fakt? Ne, v 7. No v 7 můžeme se stavat. Co, jedeš nebo nejedeš? Uvidíme, jak mi bude. To bude ráno. Já nikam nejedu. Ale dneska taky nechtěl. Jo, to je fakt. Museli jsme přijít a tak ho chytit a drapnout a jet. Já bych dal ráno tu, jak jsi tam říkal, Manchester. Jo, to nevím, jestli s tebou stihneme, ale můžeme... Jo, to stihneme. V 10? Ne v 10. V 9 tam musí být. Kde? No na sjezdovce. Na které? No to ještě nevím. Na bílet. Musíme zkusit, musíme vyzkoušet nějakou novou ještě. Takže Mercedes je malé auto, že? Tři snowboardy se tu vlezou. No, tak skoro jenom. Teďka mi moc nepomohl to tady. Dobře. Tak. No, vejde, ale jak jsme to tu měli předtím? Počkej, jo, Vasko to chytlo. Dobré. My jsme chtěli Lexusem a ten nemá sklapěcí sedačky. Tak jsme... Špatný winterpekač. Ale Mercedes je super na tohle. Je, akorát taťko se z něj blbě vystupuje. Potřeba nějakého vyššího. Ah.